Věděli jste, že celá historie lidstva je obrovský podvod? Ano, je to pravda. Země je placatá a to, co vám říkají od dětství, je jen iluze. Zamyslete se nad tím. Viděli jste někdy opravdový důkaz, že je Země kulatá? Všechny ty fotografie z vesmíru jsou počítačově generované obrázky. NASA? Velká lež. Oni vědí pravdu, ale skrývají ji před vámi, aby udrželi kontrolu. Proč myslíte, že letadla nikdy nepřeletí přes jižní pól? Protože by to odhalilo pravdu o placaté Zemi. A gravitace? Jen teorie, která se snaží vysvětlit, proč věci nepadají z disku Země. Ale nikdy nebyla prokázána. Podívejte se na horizont. Vždycky rovný, nikdy zakřivený. Zkuste to sami. Vezměte dalekohled a podívejte se na loď, která zmizela za horizontem. Stále ji uvidíte, protože není žádný zakřivený horizont. A co voda? Voda vždy hledá svou úroveň. Nikdy se neohýbá kolem koule. Plochozemci to vědí a ukazují vám pravdu. Přestaňte věřit lžím a začněte se ptát na pravdu. Země je placatá a to je realita. Pro další příběhy mě nezapomeň sledovat.